Žáci základní školy Tomáše Garrigua Masaryka ve Štětí se na jedno odpoledne vypravili do Řepnického psího útulku. A pochopitelně tam nejeli s prázdnou. Škola totiž pro psí domov opět uspořádala sbírku. Dneska jsme přivezli spoustu granulí, konzerv, pamlsků, taky tam máme nějaké oblečky, myslím, a vodítka. 8 000 a dárkový poukaz v hodnotě 2 000 korun. Děti postupně nosily prostě z domova, co mohli, takže jsme z toho tolik nazbírali. Jinak tu sbírku vždycky organizuje každý rok Blanka Pišvejcová, paní učitelka, a bohužel dneska se nemohla zúčastnit, ale jinak to je její aktivita. Přivezli jsme různě jako žrádlo a nějaký oboj. Já jsem dal přepravku na psa a 39 obojků, 33 vodítek, 4 kšíry a jeden pytlík na pamlsky. Děti měly možnost prohlédnout si celý areál útulku, vyslechnout si příběhy některých zvířat a také si pejsky a kočičky pohladit. Celá exkurze, na kterou děti dovezl školou vypravený autobus, se nadmíru vydařila.